Dobrý večer. Scházíme se tady ve zvláštní den, v pátek 13. Ale to není ten důvod, proč se tady scházíme. Scházíme se tady při zvláštní a slavnostní příležitosti. Paní Soniu Červenou vídáme u nás v Lázních Toušimi téměř pravidelně a upřímně rádi plná 2 desetiletí. Vážíme si její věrnosti našemu městysi a oceňujeme výjimečnou pozornost, které se dostává Lázním Toušimi díky paní Soně Červené v novinách, časopisech, rozhlase a televizi i jejich literárních pamětech. Již dlouho jsme hledali příležitost, jak vyjádřit naše poděkování za tuto dlouholetou přízeň a za všechna ta inspirativní setkání. Vítaná příležitost nyní nastává při druhém lázeňském pobytu paní Soni Červené ve Slatiních Lázních Toušim, kdy se scházíme záměrně v pátek 13. abychom uskutečnili slavnostní akt udělení čestného občanství. Slavnostní laudáciu přednese paní místostarostka Ludmila Svobodová. Paní Soňa Červená, dcera doktora Jiřího Červeného, zakladatele Červené sedmy, vstoupila na jeviště nejprve s Janem Werichem, Jiřím Voskovcem, Vlastou Burianem a Oldřichem Novým. Po 7 let pak působila v opeře Státního divadla v Brně a po 3 sezony ve Státní opeře ve východním Berlíně. Díky talentu a mimořádné píli se vypracovala mezi elitu světové úrovně. Aby unikla politickému pronásledování, prošla berlínskou zdí na západ a přijala angažmá v západním Berlíně, ve Frankfurtu a v San Francisku a na pozvání hostovala na nejprestižnějších scénách celé západní Evropy, Severní Ameriky, od Vídně, Milána a Paříže po Chicago a Los Angeles. Nastudovala více než 100 operních rolí. Premiérovala řadu děl soudobých skladatelů a vstoupila mezi nejzářivější operní legendy jako jedna z nich, po boku Luciana Pavarottiho a Plácida Dominga. Po uzavření operní a koncertní dráhy se věnovala činohře na nové domovské scéně v Hamburgu a pak s ní hostovala i v Jižní Americe, Asii a Austrálii. V Lázních Toušeni působila paní Soňa Červená 3krát v čele čestného předsednictva Národních přehlídek sokolských divadel, 3krát předávala zlaté odznaky Josefa Kajetána Tyla a uspořádala 3 besedy s autogramiádami nad knihami svých pamětí. Vztah občanů Lázní Toušeně paní Soně Červené je zcela mimořádný a věříme, že je tomu i naopak. My všichni víme, jaký člověk, jak vzácný člověk je paní Soňa Červená. Člověk, který celý život rozdával radost, krásu a sílu nám všem. Přes celoživotní světovou slávu ale zůstala paní Soňa Červená vždy skromnou a láskyplnou ženou. Věřte, vážená paní Červená, že my všichni v Lázních Toušeni vás máme upřímně a ze srdce rádi.
vážená paní Soňa Červená. Zastupitelstvo městyse Lázně Toušeň společně s radou městyse rozhodlo jednomyslně na svém zasedání dne 27. června 2018 podle paragrafu 36 odstavce 1 a paragrafu 84 odstavce 2 písmeno S zákona 128/2000 sbírky o obcích, obecních zřízení, ve znění pozdějších předpisů udělit jako výraz úcty a díků za dlouholetou soustavnou propagaci městyse Lázně Toušeň v knihách, časopisech a sdělovacích prostředcích, jakož i za obětavou zásluhu o zvyšování úrovně kulturního života v městysi, dvojnásobné komorní pěvkyni a dámě české kultury, paní Soně Červené, solistce operních a divadelních scén v Evropě, Severní, Jižní Americe, Ásii a Austrálii, člence i hostu opery a činohry Národních divadel v Praze a Brně, člence státní opery Praha, nositelce ceny Itálie, zlaté medaile amerického centra Johna Fitzgeralda Kennedyho, ceny Alfreda Radoka, medaile Artis Bohemie Amicis, státního vyznamenání za zásluhy, granátové hvězdy nadace Bohemie Heritage Fund, čestné občance Hradce Králové a hlavního města Prahy, čestné člence divadelního spolku Lázně Toušeň, tak dále. Pěvkyni, herečce, recitátorce, spisovatelce a překladatelce, jejíž jméno nese již několik dní, planetka 26 897, obíhající mezi drahami Marsu a Jupiteru, čestné občanství městyse Lázně Toušeň. Představuji vám občanku městyse Lázně Toušeň. Vážený pane starosto, vážená paní místostarostko, právě jsem obdržela vyznamenání, na které jsem patřičně pyšná, protože jsem se tím stala jednou z vás. Stala jsem se Toušeňkou. Za to vám a vám můj vřelý dík, je to velká podsta. V posledních letech jsem častěji přijížděla na divadelní představení vašich sokolů. Letos i loni jsem si dopřála vaší vzornou a vlídnou, vaší vzorné a vlídné Slatinné lázně a rozhodla jsem se, že každoročně se budu vracet, dá-li Pán. Děkuji vám. Dovolte mi, abych k této příležitosti přečetla krátký úryvek z mé knížky Stýskání zažehnáno. Můj americký režisér Robert Wilson nás při zkouškách ustavičně nabádal. Je úplně jedno, co na jevišti říkáte. Musím porozumět tomu, co myslíte. Kdybych tuto moudrost věděla už tenkrát, při mých plných ochotnických krůčcích, mohla by být hvězdou karlínského Sokola. Na ochotnická představení chodím ráda, protože vím, kolik nadšení a současně odříkání do všeho ochotníci vkládají. Jak poctivě všechno berou. A to jen za trochu úspěchu a sesterské a bratrské soudržnosti. Na 23. května 2009 mě sokolští ochotníci z Lázní Toušeně pozvali na představení Krále Jelenem při přehlídce sokolských divadel. Bylo to výborné.
Jako členka poroty jsem tehdy v sále Sokolovny ráda předávala režisérům manželům Millerovým zlaté odznaky Josefa Kajetána Tyla. A díky těmto svým ochotníkům jsem později viděla také sokolskou verzi Prodané nevěsty. Dokonce dvakrát v Toušenské Sokolovně a v pražském divadle ABC. Tam jsem se setkala osobně s obdivuhodným člověkem, generálem Tomášem Sedláčkem. Měl za sebou válku a podobný proces jako Milada Horáková. On unikl o vlásek, dostal tehdy jen do životí. Děkuji paní Soně Červené a prosím členy divadelního spolku a poté další grafology. Drážďany, Neueste Nachrichten, 1959. Úlohu Amneris zpívala mladá česká altistka Soňa Červená, působící v Berlínské státní opeře a v Praze, kterou jsme doposud poznali jako vynikající handlovskou pěvkyni. Krásný štíhlý zjev, nádherná hlasová kultura a vášnivá hra ji předurčují jako ideální představitelku této královské dcery. Příkladná byla její výtečná výslovnost. Velká scéna s Aidou byla vyvrcholením večera. Berlín, Morgenpost 1962. Dramatickým středem pozornosti představení, dirigovaného Canotelem s romantickým temperamentem, byla Soňa Červená jako Ulrika. Vášnivý herecký výkon této Češky fascinoval právě tak, jako její výrazově bohatý, tajemně zbarvený hlas. Paříž, Normandie, 1964. Až arogantně krásná Soňa Červená jako Dalila sklidila velký osobní triumf za svou přesvědčivost, za pojetí své role, za svou dokonalou ženskost, za hlasové a stylové kvality, vyzářené mezzosopránovým hlasem mimořádných rezonancí. Vídeň, Wiener Merkur 1970. Korunou všeho byla Soňa Červená, která v roli hraběnky Geschwitz ukázala, co znamená vyzařování osobnosti. Její zosobnění této často zkreslované postavy bylo prostě fascinující. Wexford Irish Times, 1972. Kabanicha Soni Červené byla bez nadsázky mistrovskou ukázkou sebeovládající, důstojné a neochvějné tyranie. Mám dojem, že jsem zažil jednu z největších operních chvil svého života a bezesporu nejlepší z wexfordských představení vůbec. Barcelona, La Prensa 1968. Soňa Červená, mezinárodně uznávaná umělkyně, které jsme tleskali v Gluckově Orfeu, zpívala roli Herodias. Lstivě a přesně v charakterizaci, velkolepá hlasově i v gestech. Frankfurt, Süddeutsche Zeitung, 1962. Na všech německých operních jevištích žádaná Carmen, Soňa Červená, Karajanův objev, překvapila již prvními tóny. Pravý alt, temně zabarvený, hluboký, mohutný, bez násilností dolů šroubovaného mezzosopránu. Svého tembru užívá neobyčejně inteligentní Soňa Červená, současně jako prostředku k charakterizaci. Její Carmen je tragická postava. Femme fatale velkého formátu. Tato Carmen nejenže četla ničeho, ona mu dokonce porozuměla. V této osudové bytosti není ani gram sentimentality. Je tu znát škola intelektuálních režisérů Felsensteina a Sellnera. Jsou okamžiky, které zapíší Soňu Červenou do divadelních dějin každého.
Pavel Sršeň, co na podzimu vyvzdoruješ, týdeník Rozhlas 2015, číslo 38, strany 12 až 14. Uchopit Soňu Červenou není možné. Je plachá jako lesní laň. Porazit Soňu Červenou nebo nad ní zvítězit či s ní prohrát nelze. Ona totiž s nikým nebojuje. Obdarovat věcí Soňu Červenou je přetěžké. Nic nepřijme. Vidět Soňu Červenou zlomenou Neexistuje. Chodí vždy vzpřímeně a s úsměvem na tváři. rozplakat Soňu Červenou. Téměř nemyslitelné. Své pocity nevystavuje na tržišti. Zastihnout Soňu Červenou v nečinnosti Nemožné. Jakýsi raketový vnitřní motor jí neustále žene vpřed. snad neprofesionální výkon Soni Červené. Přímo science fiction. Její precizností by se dalo dláždit Václavské náměstí. Soňa Červená stýskající si, Nikdy. Všechno už totiž zažila. Soňa Červená milující život, Nejinak než vášnivě, jako její Carmen. Soňa Červená divou opery a divou tálie. Jistě. A tisíckrát jiná. Lze vůbec pochopit Soňu Červenou? Nelze. Můžeme ji jen obdivovat. Tak ještě nedostali všichni víno. My jsme se viděli prvně před 60 lety. Krásný počítám. Dámy a pánové, dovolte mi, abych si s vámi připěl s paní Soňou Červenou na naši novou občanství. A zdraví dá, zdraví dá! Ano, Jane. Páň na zdraví, pane doktore. Na zdraví. Pane doktore.
Itálie. Nositele Itálie se Děkuji. Přijde gratulace baráčníky, já to ohlásím. Vážená pěvkyně, milá paní Soňo, toušejší baráčníci vám přišli gratulovat k dnešnímu vítanému dni, aspoň pro nás a pro vás též. To je to naše čestné účastí. Těší nás to, protože jste pro nás a nejen pro nás příkladem velké píle, vytrvalosti, houževnatosti, skromnosti, mohl bych pokračovat, ale také nezdolné životní energie. Z toho jsme usoudili, že jste nejen velká operní diva, ale také Baráčnice. Že jste nejen velká operní diva, ale také vzácný div přírodní. Vážený pane, já nejsem div přírody, já jsem omyl přírody. Těší nás, že za své nové kariéry jste vytistranila české písni, českým skladatelům, národní tvorbě a také národní tradici. To souzní s barášníky, protože ty se také starí o lidové tradice, okroje, písně, tance a vzájemnou sousedskou pospolitost. Také vaše kroky vedly často do toušiny, ať už jsou to toušenské občany, byli jsme tomu rádi. A ještě Nespadne. Jste naše, kdyby tomu nikdo nevěřil, máte na to glej. Takže my vám děkujeme, vzdáváme vám hol a přejeme pevné zdraví. Já vám děkuji. A soutěžíme na zapisku vaši oblíbenou kabaličku. Nemáme pramen, Co prosím? Kdo Kdo vám to řekl, prosím, ale to není pravda. No to ne, to ne. To je pan Zeman, to nechci. Krásná, to je nádherná. Divočervená, děkuji. Já vám dáme vám No to určitě. vzácnou medaili. Já si nedovolím to tam připnout. Prosím, paní maminku tady. já nevím, jestli si můžu dovolit. Ano. Měli 120. výročí a Je to těžko, proto jsem se toho vzdal. No, nevím, jestli mi to podaří. No, asi ne. Jen si to neumíte. Já se ani nehnu. Dobrá, vítejte Moc mezi vám námi. děkuji, jsem vaše. Ještě se po gratulaci přihlásili divadelníci toušení. Kdo jiný? Milá naše už, paní Soňo, je mi obrovskou ctí a radostí vás vozit na divadelních přemítkách, číst o vás, číst vás, poslouchat váš hlas ve vašich áriích. To je nějaký herec. Říkáme my všichni za sebou a často to opakujeme teď. A uvítat vás jako členku našeho souboru, tady toušení, no a teď už je teda členku toušeně, což je báječná zpráva pro nás pro Až já budu zase v té porotě, tak vám to vláčí. Děkujeme vám, že jste s náma a že jste tady. Děkujeme moc. Já vám děkuji. Dárečky bezletkový. Děkuji moc krát. No, to jsou brambory, že jo?
Tak já odříkám, prosím, lázně to už je Jo, co to bylo? Všecko bez lepku. Zítra asi nepřijde kuchař do lázní, to vypadá. Děkuju moc krát. Další co to je? Další brambory. Pan starosta už zval na malé občerstvení, ale ještě nemáme hotovou autogramiádu. Když dovolíte, já se vetřu se všemi kronikami a pak bude zbytek autogramiády pro vás. Paní Červená tady má dokonce i nějaké fotografie pro toho, kdo by neměl co podepsat. Kdo by chtěl. A občerstvení se otevírá na to. Pane starosto, moc děkuji. A kolik je to schodu nahoru? No teda, to dáme. Tak já budu připravovat další kroniky. A jinak, abych si starost, paní Sonia je názoru jako já, že to má zachovat, být zachováno. A to nikdo neříká, že to nebylo zachováno. Zachováno jako počkejte.